při 60. výročí zahájení koncilu papež František řekl: vraťme se k druhému vatikánskému koncilu. Při těchto vzpomínkách a slovech jsem si uvědomila, že jsme jako naše společenství prošli podobnou zkušeností při pokoncilní obnově v 70. a 80. letech minulého století pod vedením matky Vojtěchy Hasmandové. Už volbu přijala z lásky k sestrám, kterým chce sloužit v duchu Kristově a v duchu koncilu. Přijímá výzvy koncilu za své a všechny sestry zve ke spolupráci. Nevynechala ani staré a nemocné sestry, protože jí velmi záleželo na tom, aby podpořili dění modlitbou a přijatým utrpením. Vytvořila pravidla, ve kterých požadovala mimo jiné, aby sestry kladly připomínky, aby se vyjadřovaly ke všemu dění. Také od nich očekávala, že budou přijímat změnu, ke které ten pokoncilní proces dospěje, a vždy znovu a znovu se vlastně rozhodnou pro to přijetí. Už od prvního dopisu sestrám napsala: službou jsou všechny naše úřady. Nesmíme přeslechnout hlasu koncilového pojetí služby, které nám podává ve svých dokumentech. Všichni jsme služebníci. Ani církev nechce již vládnout, ale sloužit. Je to úžasná změna proti dřívějšímu smýšlení předkoncilnímu. Vědomí, jsem služebnice, má také každou z nás pronikat až do morku kosti. Bez vás, drahé sestry, nestačíme zdolat úkoly, před kterými stojíme. Matka Vojtěcha věděla, že bez zlepšení podmínek života sester k žádné obnově nedojde. Proto vedle toho, že se snažila o revizi dokumentů, že připravila kněžský brevíř ve spolupráci s otcem Bártou, že prostě toto všechno sestry měly v rukou, věděla, že musí upravit pro ně i možnosti, aby došlo k tomu, že mají více času pro osobní modlitbu, pro duchovní četbu, že mohou číst Písmo svaté a vlastně se takovýmto způsobem zapojit a rozvíjet. Neustále sdílela se sestrami pravidelně dění v kongregaci, ve federaci, v církvi. Bylo to v období normalizace, takže všechno to bylo spojeno i s hrdinstvím víry. V průběhu dalších let své služby, kdy už se jednalo o obnovu vnitřní, doporučovala sestrám často růst v modlitbě. Vybízela neustále k tomu naslouchání i sobě navzájem. Rozdala sestrám dotazníky, aby mohli odpovědět, vyjádřit písemně, bez toho, aniž by tam psali svoje jméno. A tak tím pádem měla i docela velký vhled do snažení i do selhávání sester. Zároveň projevovala velký a upřímný dík za každou spolupráci, příspěvek, pomoc a modlitby. V roce 1983 napsala sestrám: na každé záleží. Žádná není tak nepatrná, aby nenesla odpovědnost za osudy celého světa. Je čas pochopit znamení doby, je čas stoupat k vrcholům lásky. V dokonalé lásce je svatost. Nestačí však jen přání a touha a prosby. O svatost se musí zápasit. Svatost se musí vybojovat.